Český den s českými vlajkami vznikl vlastně někdy v roce 2015 jako taková příprava na 100. výročí republiky. A my jsme vlastně chtěli tou akcí dát takový popud k tomu, aby lidi ten státní svátek. A my jsme si vybrali zrovna tenhle stén pro ten účel, ale vlastně jakýkoliv jiný, aby ho netrávili jenom tak, že den předtím si koupí hodně toho jídla a budou někde jako trávit televize u počítače nebo prostě jenom tak někde zavřený. I když vlastně nic proti tomu, já to taky tak trochu dělám, ale součástí toho dne se snažíme vždycky mít něco, aby člověk se nějak na chvilku zastavil a řekl si, jako, že je ten státní svátek a proč on je a co se to tenkrát stalo a jak to třeba mohlo být jinak, kdyby se to nestalo. Takže takový to zastavení je to, co si říkáme, že je stěžejní, no, ale musí k tomu dát někdo nějaký popud. No, tak my jsme si řekli, že ten popud by mohl být tenhle ten. A jsme rádi a máme ty ohlasy, že se to tu a tam děje, že prostě ty lidi si udělají nějaký společný vejšlap někam na kopec, okolí, nebo prostě jen tak jdou v letošním případě po Praze s těma českýma vlajkama. Víme, že akce na Šumavě na Javorníku spojená s výstupem na tuhle tu horu. No a vlastně nám jde o to, aby se lidi sešli. Aby se lidi sešli a jeli to pod tou vlajkou, tak je to fajn. Nám přišlo loni nebo předloni spousta těch vlajek, jak byl ten covid, tak ty lidi jak se s tím jakoby pohráli hezky, že oni třeba poskládali tu českou vlajku z nějakých lesních plodin. Prostě tamhle jsou i obrázky, borůvky, kůra z břízy a nějaký červený lupení a ono to neje najednou jako vlaječka, tak my jsme pořídili si fotku, jak ten český krteček vylez z té krtiny a nedrží teda to lízátko, ale drží tu českou vlajku. Takže se s tím dá všelijak jakoby pracovat. My ten rekord, který padl v roce 2018, kdy bylo vyvěšeno 225 191 českých vlajek, ale mluvím o počtu vlajek, které jsou zdokumentované, to znamená, který k nám na tu adresu vlajky@dobriden.cz přišly vyfocený a s nějakou krátkou informací, co se to tam v tom kterém místě stalo, tak ten rekord asi už nikdy nepřekonáme a my o to vlastně ani úplně úpěnlivě neusilujeme. My chceme jenom, aby prostě ta tradice nějak jako se prostě držela a aby ty lidi nezapomněli na to, že to není jenom den, kdy se nejde do školy nebo do práce. Takže mě vždycky zaujme, když je nějaká informace o tom, jak třeba s tou hrdostí na tu naší republiku ty lidi žili třeba v tom meziválečném období za první republiky. Já už jsem tady říkal před chvílí, že jsou zdokumentované případy, kdy lidi nahlásili tenkrát na policii svoje sousedy, který 28. října věšeli prádlo. To se přece nesluší. To je znevážení toho svátku a té republiky. Takže to jsou takové střípky, které všechny dohromady jako dávají prostě tu možnost, byť by to byla jedna takováhle věta, tak když si ji lidi mezi sebou řeknou, tak pro nás je to to, co jsme vlastně chtěli, to připomenutí toho, že je ten státní svátek a že to není jenom ten den. Navíc svítí sluníčko, co víc přát.